Tohle je úplně celý nový vlog. Jo. Lidi, my vás vítáme u dalšího... Nová! Ne, dobře, dobře. Čau. Čau. My vás vítáme u dalšího vlogu. Lidi, my jedeme jakoby nepřetržitě. Nepřetržitě se furt natáčíme jak nějaký psychopati. A chceme vám říct a oznámit, že jsme dneska po mé práci, já jsem byla totálně unavená, furt jsem, chci si dát strašně šlofíčka. Tohle mi usneš. Šli jsme do posilovny, prosím vás, kde jsme odjeli jakoby reálně dva cviky. 10 minut na páse. Totálně trénink go. A jak jakoby každý zatím fakt byl strašně přemotivovaný, tak vám teď jdeme dát trošku reality check. No, balancu možná. Protože no. Trénink na... Řekli jsme, že na to kašleme, vůbec jsme to nepušovali. Strašný. Hrozný, čuměli jsme na sebe, jak to Paťa čuměla, lidi, já to jsem, bylo hrozný. Hele, jako já nejsem náladový člověk, ale dneska jsem měla teda příšernou náladu. No. Jako příšernou, ale až v té posilovně mě to nějak hitlo. A je to mnou? Ne, to právě ne. Mě lidi, jakoby nám trošku došlo, že my to máme možná až moc nabombený. A jako občas jsem už unavená. Mm. Že moc nemáme chvíli klidu. Moc ne, no. Víš, že chvíli nudy, nebo chvíli jako... A i když jako já mám dny, kdy se jako nudím. Nebo ne. Ne. A když teďka ne, no, teď jsme jeli docela prostě bomby, no, takže... Víš, co se děje prostě. Že je čas odpočívat, takže vám chceme oznámit, že jsme prostě dneska... Ne jako selhali, ale prostě jsme odcvičili prostě strašný trénink. Jeli jsme k Sáře domů a objednali jsme si, prosím vás, kyblík KFCčka, protože na něj máme prostě strašnou chuť, jakože příšernou. Takže a prostě ho chci. Pořádně ten XL největší. XL největší a k tomu ještě Zinger, protože jsme ho nikdy neměli a chceme ho ochutnat. Pusíme si růži pro nevěstu a život je krásný. Tak vám jenom tak jako to chceme trošku oznámit. Ty nějaký, růže, já usnu i teď. Ale víte, co lepšího můžete dělat, když jste unavený, než žrát ten masný kýbl a koukat na ten bizár. Jo. A pak večer je Survivor. Čau, jdu spát. Nejdu, ale možná jo. My vám pak ukážeme, jak je to masňoučký. Jak to žerem, tak... A v minulém vlogu jsme taky žrali KFko. Fakt, a jo vlastně. Je to tady. Je to. Takže takhle zingříček, hrancličky, tady kuřátko. No jedem na to, jedem si dát chálce, čau. Komunikovat a musím se dávat peníze. My se trošku dusíme. Čup na mě s tím kyblíkem. To mě tak bolí břicho, že jste to nezažili. My se nemůžeme nadechnout do plnýho. Lidi, rychlej update jenom k růži pro nevěstu, jo. Ale to, že se tam Radek vožral jak hovado. A strašně se teď stydí víc toho stanu. To je strašně... To je nejlepší. To je strašně dobrý. Lidi, on se strašně možná udělat tam brutální vostudu a to má největší kocovinu morální. Ale ty holky mají na ní podle mě všechny ik teďko. Čus. Čau lidi. Je tady den D. Den D. Každý den Aiken D. Vlastně každý den je den D, to je pravda, to je pravda. A dneska je Aiken Day. Aiken Day. Aiken. Nobody wanna see us together. Cause I got you, babe. No, každopádně jedeme předtím do Prahy. Protože je to jediný den, kdy si můžu nakoupit věci jako šaty, Zara, prostě HM-ko, Primark před Kanárama. Takhle, spíš jediný den, kdy můžu jet se Sárou a ne sama, protože sama nechci. Ale víš, že jsem teď přemýšlela, že si to můžeš koupit tam a bude to lepší. A co, že to tam mít nebudou? No tak můžeš je tady i tam, že? Chápeš. No právě, no, já si něco koupím tady a pak si něco koupím i tam. No každopádně na začátku tohohle vlogu jsme podle mě říkali, že toho máme hrozně moc a že bychom měli odpočívat, jinak budeme nemocný. A lidi, já včera jsem se probudila úplně v šíleném stavu a večer jsem měla teplotu. Stále podle mě teplotu mám v sobě i Balgin, ale prostě není jako... Není zbytí. Prostě o víkendu se budu léčit a pak jdu zase do práce a pak už letíme. A na koncertě budeš takhle, nebudeš se moc hejbat. Na koncertě já budu skákat, i kdybych měla horečku jako. Až jsem furt dám ten prst. Dobře, no. No. Takže jedem a dáme si melt maču. A koukejte, co mám. Svačinu. She is the best. Dělej, my jsme zapomněli na YouTube. Jsme vám zapomněli natáčet na YouTube. Byli jsme nakupovat v Zaře, uděláme vám haul za tohle. Počkej. Ochutnávka. Teď jsme v Melt Mayčej. Hned vám ukážeme ochutnávku. Proč seš to? A já víc blízka tě můžu natáčet. Hala. Počkej.
Tak co je, počkej, my jsme ještě vyšli, ještě jdeme rád točit video. Na tohle jsem si musela být ven, jako babe. Já se stydím. Já se taky stydím asi. Za náma přišla nějaké kluky, si víme o nějakém sekáči v Praze. Do I look like I shop in second hand or something? Ne, tady vypadá, že nakupuješ v Gucci. To mě hodně urazilo. Mě to asi neurazilo. Ježíš, nebuď korektní. Já tam teda nikdy nenakupovala, ale Sára jo, tak proč mě to urazilo? Proč jsi to vůbec jakoby myslel? Já jsem tě prostě teďka chtěla jakoby jenom to. Po, a to bylo hrozný, no. Jdeme si dát health matcha. A Páťa mě tady nutí, furt do pr... Ať si nedávám jahodovou. Protože už jsme to měli, už jsme to měli, ale zase jako mám si dát něco, co mi nechutná, protože jsme to neměli. Po co? Jo! Tak něco sděl, ale Domčo. Ne, jenom, že prostě jsem rád, že tě vidím v té době. Je to docela náhoda, že na vás jo, jo, jo. Se potkáme. A co si jdete dát, lidi? Lidi, my jsme je donutili si koupit maču. Co? Oni nechtěli, oni nechtějí. A teď tě nutíme, aby s námi natočili to. To taky nechtějí, že jo? No, oni taky nechtějí. Tak tam nemusíte být, jenom můžete to komentovat zezadu. Ale jo, chtějí tam být. Jo? Ale mě už to si chcej. Pink mača, oni mají taky pink maču a ještě? Yellow mača. Já to banán. Miluji. Banán a mango. Banán a já banán. A to zní skvěle, takže? Takže Sari, pojď. Pojď, no, pojď, pojď. Já jdeme všechny. Jdeme všechny. Všichni. No. Tak tráva. Ne? Jak tráva, dobře. Jajajaj. Sari, pojď. Je tam dobrý, úplně hrozně. Názor? Tráva. Není to špatný. Není to špatný? Je to jako docela chutná. Dobře. Já tam nevím, to je tak to já ne. Jo? Je to na to, že to mám poprvé, tak docela v pohodě. Pojď ty. Tohle je fakt dobrý. Já to mám výborný. Je to, že je výborný. Počkej, výměna. Mňam. A oni už držte hubu. Lidi, teď jsme před chvílí odešli ze Starbucksu, že si nebudeme kupovat drahé kafe. Protože jsme si před chvílí koupili melt matcha, která taky není moc levná. Právě jsme došli k Kostě a přijde vám to jako lepší rozhodnutí, že to bude stát o třeba 5 korun míň. Každopádně Sára řekne, tak jdem do té Kosty a já jo, tak jo, tak jo. Sára by mi řekla, kup mi Gucci pásek a já budu, tak jo, tak jo, tak jo. Já na všechno souhlasím, všechno jí odsouhlasím. Ale kamkoliv běžím, všechno udělám. Ale já jsem měla i blbý nápad, jakože my jsme byli v Melt Matcha, pak jsme šli do Starbucksu a já tak si koupím ještě maču a ty už na to skákala, to byla fakt jo. Já jsem si mám koupila znovu tu maču i v tom Starbucksu, ale to je moc penízků. Racionalismus musíš vyhledat. Ten jsem, no ten už se mi z mojím mýho mozku se naprosto vymazala, mě už taky chybí, už bych ho chtěla také zpátky. Celkově, život v to musím už skrčit, jak se stydím. Sára je tady strašně vykulená, tady z těch hrnců. Dej si to v hlavě. Máme prostě. Teď je to jakýho. Máme prostě hrnce kafe. Kámo lidi, teď to není vtipný. Kepčínou. Vy jste někdy v životě viděli obřejší hrnek? Protože já fakt přísahám Bohu, že za mých 21 let nikdy. Teď to není normální. To je třeba 500 ml, ne? Co to je čumíš? Prostě 300 000 litrů kafe. Koukni se tam, kolik to je mililitrů do tabule. Myslím, že vidím takhle na dálku. OK. To tam není napsané. Takhle, je to tam. Není to tam. Takhle. Já ti to ukážu. Měla pravdu, nebylo to tam. Ale musíme říct, že to je jako... No, Sari, prostě... kolikrát půjdeš na záchod potom? Ne, já budu furt dneska už do rána. Ale víš, jako jestli jste nás někdo potkali dneska a furt se vidět, jak takhle chodíme, tak prostě to neřešte, nesuďte to, jako vy máte taky své záliby, naše záliby je třeba si natáčet videa prostě, no tak to natáčíme na výšku, na šířku, pak ještě fotka na Instač, prostě jsme všichni. Lidi mi dneska. Tady chodili strašně hezký fotky. Ale hodně. Ale zase my nemáme jiný fotky než v kabince spolu. Ale teď jenom k tomu moři, tak už budeme mít i jiný než v kabince, ale to jsou strašně hezký fotky, běžte dát like na Instagram, díky moc, tak kočičky. Jakoby, my jsme ne desítky, my jsme dvanáctky. A ty košelky jsme si koupili.
My girl left me, my whole life came crashing and I'm so lonely. Před každým koncertem, kdy kam půjdeme, tak Sára vždycky dá vystoupení. To jsem měla i předtím. Jo, na Tate jsem měla taky vystoupení a to je všechno. Na Travě se budeš mít taky vystoupení. Právě jsme si objednali Bolta, protože nechceme jet tramvají a metr. Čarodějnice. No já jsem trošku taky čarodějnice. Prosím tě, prosím vás, já si myslím, dejte nám chvíli. No to je jedno. Hele, já se chci zeptat, jestli znáte ekonomičtější lidi než my. Protože jako... Ne. No. A já ne, nebudou tam. A chtějí být, tak no, no. To jedno. Že jakoby jet tramvají na to místo stojí 30 korun, ale jet Boltem stojí 32 korun, dělen, jakoby, když ho vydělíme dvouma. Takže? Kdo by, jaký debil by jel metrem. Takže je lepší jet Boltem. Pohodlí. My jsme si trošku... jsme začali vymýšlet fakt sračky, už to už je a moc. A trošku nás veze Josef, a je trošku možná nás osobní. Sára, on má špatný hodnocení, má 49, frajer, a ona no. Tak to je... pětky, vždycky. To pro mě je to nejlepší. Já nejsem Páťa. My jsme na Ekonovi. A jo vlastně. Byl tady DJ a hrál podle mě líp než ten Ekon. Nejlíp na světě. Hrál tak super. Já jsem Páťa, ahoj. Já jsem taky Páťa. A já taky. Lidičky, zrovna jedeme. Juhu, zelená! Juhu. Jedeme z koncertu Akena. Řebáně je mi teďka úplně brutálně zlé. Mám pocit, že se pobliju. Nechala jsem tam podle mě všechno svou energii. Ten koncert byl skvělý. Zhodnotíme to doma pořádně. Zhodnotíme to doma pořádně, ale je mi fakt blbě na blití. Otevřela jsem se tady okýnko, možná budu blit z okna. Nevadí, je mi fakt hrozně. A ještě jsem něco chtěla říct. Už asi nic. Jo, prosím vás, takhle skončila taška ze zady, jo? Se celá roztrhla, protože jsem úplně blbá, ale to je. Doma. Sára pouští úplný bangry! Čau, Páťo. Čau, Sáry. Ale jenom rychle, jo? Musíme, protože musíme jet, ale... Jedeme na zkoušku do školy a vím, že jsme asi i předtím hodně říkali, že tam vždycky jedeme nepřipravený, ale tentokrát, lidi, to fakt není prd. Jako tentokrát ani primát nepomohl. Kolik je tvůj učící čas dohromady? Můj učící čas dohromady? No. Tak 10 minut, podle mě včera. Můj 15. Třeba taky 10. No možná díl, tak já bych dala tak možná i půl hodiny s těma videama, co jsem si včera zkoušela pouštět, ale pochopila jsem nic, tak půl hodiny bych jako nekecala. Třeba ti to pomůže pak? Jo, to mi hodně pomůže, no. Já mám učující čas 5. No nic, hele, jedeme, ozveme se. To je nejzvláštnější zkouška mého života, vůbec to nemusím jít. Hele, pojďme si říct, že to prostě natypujeme správně. Nejde. Jde to? Nejde. No nic, jdem na to, držte palce, díky, čau. Co my chceme říkat? Můžeš. My chceme říkat, že nechci mluvit o zkoušce, vůbec nebudu komentovat a řešit to. Lidi, story time, jo? Šli jsme na zkoušku a jsme tam totálně nepřipravené, to už víte. Každopádně, jako ten roh tady, ten... Já to nenávím, taky budu. Pati není vidět. Přijdeme, chceme si dát věci do skřínky. Jo a jo, lidi, to se stalo. A vy musíte na tu zkoušku mít sebou kartičku, takovou studentskou. A my si zavřeme tu skříňku, jdeme si frajerky a zjistíme, že ty kartičky, které potřebujeme k té zkoušce, máme v té skřínce. A víte, jak se otvírá ta skříňka? Taky tou kartičkou. A my měli 10 minut do zkoušky a jako co máme dělat? My jsme běželi někam dolů, kde, na, jako, tak, kde vám jakoby pomůžou, jenže tam se musíte dát do vyvolávacího systému, ke kterému taky musíte použít tu kartičku. Takže nakonec jsme to ale udělali i bez kartičky. Paní pomohla a šla s náma nahoru otevřít nám tu skřínku, takže zkoušku jsme stihli, to je v poho. Každopádně Sarča tu zkoušku nedala. Lidi, já jsem to natypovala a mám 80 bodů. Tak nasrání, já bych jako... řekla. To si zabila. Život mě má vlastně nakonec i trochu rád. Trošku ti to vrací v dobrém něco. To chci no. říct, že
já jsem si to zasloužila, účastnila jsem se přesně 5 minut na ten podle mě nejtěžší test tady. Jo. Takže je to validní a vůbec neříkám ani slovo. Nevadí, hele, jdeme si dát maču, jdeme do Primarku na nákupy, vezmeme vás sebou, těšte se. Hele lidi, my se teď rozhodujeme, jestli si dáme maču ve Starbucksu, protože si ji chceme dát jakoby sebou a je i větší, jakoby se to stojí 180, ale je větší. Můžeme si tady s ní chodit a jít s ní na procházku. A v Praze dneska fakt hezky, že jako nechtěla... A prostě možná nechtěla sedět u pána Banhady prostě tam na židli a koukat na něj. Ale možná bych chtěla s tím chodit. Ještě jako je tady nějaký special Starbucks, ve kterém to dělají prej super tak dobře. Tak je nějaký barista, strašně takový vyhrocený Starbucks, ale myslím, že tam je i dražší možná. Hmm. Ale vlastně nevím. Super, takže ta mača bude stát 200 pade. Ale my tady hrozně děláme, jak kdybychom se strašně těžce rozhodovali, přitom úplně víme, jasně, že tam strašně chceme jít. Ale chceme jde o tu cenu, jde o tu cenu. Hej, to je strašný lidi, jako vemte si, že vyhodíte 200 za pití. No počkejte, ale víte, co padl za nápad před chvílí? Sára chtěla jít na oběd a já, a kam? Já už se ani nezeptám, že ne. Ocásek, já řeknu, a kam? A dobře. Tak víte, co byste všichni do... Dala bych si nějakou totiž úplně asijskou mňamku, nějakou omáčku s nudlema nebo takže něco. Takže jsme chtěli jít do Modrýho zubu a pak jsme si řekli, že nemáme, tak tam půjdeme až na večeři. Čas, ne, že bychom si řekli, že tam nepůjdeme. My jsme si řekli, že tam půjdeme no na večeři. Nebo můžeme do Ichiby. Tam bych si dala kary udon nudle zalevno. No to je pravda, no. Ty vole, mňam, no. Tak uvidíme. Uvidíme, rozhodneme se, tak se jdeme procházet. A Peťka? A Peťka? Co? Peťka mě bude fotit. Jo, takhle. Já mám vizi, jak budu mít fotky v Praze dneska. Tak fotoshoot bude dneska. Až tam servírnou na ten Instagram. Servírnou takzvaně, dobře. No, ale ve druhé lidi. Ale hej, jo. To nic, už to chceš jedno, mám pocit. Mám pocit, že už se stydím trošku. Čumte, co hey, máme? Lidi, jak jsme fancy, koukejte. Dej to na mě níž, jak jdu. Níž? Jo, takhle. Jdeme si, ale lidi, jak to hezky namíchali, jak je to takový ondra. Lidičky, jakoby nákup, no. Zabili jsme, ale lidi, ta mača. To nějak nezabili oni, no. To oni nějak nezabili, čověče, ta raspberry foam jakoby není vůbec sladká, je to prostě basic takový, hodně basic matcha. Není to tak sladoučký a jahodový, ale jakože je to v pohodě. Já říkám Patě, že za ty 200 se musí sugerovat, že to je dobrý. Je to výtečný, výborný. Ale není to špatný, úplně si pochutnáš taky na. Mm-hmm. Jenom ne tak, jak jsi představovala. Mm-hmm. No těšila jsem se na něco jiného, no. Lidi, vybíráme spotky. To je prostě zase video. Tak Kerry. Kytěčkovi nebo tady takzvané vikendovky, hele. Vikendovky máme tady. Sunday, Friday, no chápete to, ne? A ještě tady máme drinky. Teď když jdem na tu dovču, to by se hodilo, ne? To je hlasujte. To je fakt, jako život v dnešní době je fakt složitý. Prostě mám random háže prostě mozek TikTok soundy a vy jenom to šlete prostě random zpívat. Co máš tam? No to whisky neat. Jako proč to zpívám? Já mám a gamma. Jsme v Primarku, lidi, já tady to zkoušení nenávidím. Proč vám dávají nějaké kartičky, proč vám furt něco říkají? Ty tady vzala nějaký pyžamový kraťas. Lidi, Paťa mě vyhrotila, měli jsme mini hrot. Já jsem se jí celou dobu věnovala, co jsme sem přišli. Kámo, počkej, tak mě nech domluvit. Celou dobu jsem se jí věnovala, co jsme přišli. Byli jsme tady asi 15 minut, normálně jsme spolu komunikovali, pak jsem koukala chvíli na storyčko prostě svoje, protože jsem to chtěla pustit. Ještě svoje prostě. A ona mě vyhrotí, že ji nevnímám, tak ať chvíli počkám. Ale ona koukala na to storyčko a jí tam říkám, hele sorry, já myslím, že tyhle nebo tyhle a mám vzít tohle nebo tohle a ona. A paní na mě koukala celou dobu, jak na ní mluvím, ale ona takhle čo měla na mobilu. Ale tak proč nepočkáš, až to dokoukám a pak bych ti pomohla. A ne, že mě hned vyhrotíš. To je něco, co? No tak to je něco. No to je něco z tvé strany. Lidi, napište názor. Ježíš, každý chvíli koukáte do mobilu, přece i ty. Kolikrát to děláš ty? Ani mě nevnímáš. Já jsem potřebovala v tu chvíli poradit. Tak řekni, sorry, prosím, na chvíli a já. Ty lidi vedle v té kabince. Byla to otázka 10 vteřin, než dokoukám storyčko. Když to trvalo celou dobu těch pěšků. Ne, tak si podívej. A ještě mi dvakrát řekla, mě už to tady nebaví. Protože to je pravda, nebudu to tak jasný. Já jsem s tebou vybrala hezký push-upový podprsenky a ty se s námi tady vysrala. Prsa. Tady je to. Ubrady. Lidi, Sára zkouší podprdej, takže to vám točit nebudem, ale já jsem si tady za random pyžamový kalhoty a asi jako prostomilý. Další maču. To už je bizár, lidi. Přidám to v pohodě, nám ne.
že mi furt něco budeme sousat. Furt zase sousáme. Jako faninky jsme si dali Vláďov drink. Vláďo. Ale měl tam fakt jakoby dobrý ty ingredients. Mm-hmm. Takže nás to hrozně heclo. A přijede nás tramvaj teď. A jako je to fakt dobrý. Jako, že fakt výborný lidi, fakt. Splnila očekávání. Fakt opravdu. Osvěžující výborka a výborný. Ano. Hadej, tak kde jsme? To ani není normální. Hra strašně. Bez komentá. Ten vlog bude jenom o tomhle, mi chci říct. Jenom o zaře, o sosání, mači. Ani nesportujem, očividně. Ne, my jsme skončili. Byli jsme v tomhle běgu vlogu sportovat. Běgu, ne. Protože já jsem byla nemocná. No tak to, to si užijte. Ještě jednou, Sáry, tvoji reakci na gol. Takhle Sarču zajímá ten hokej. Jaký co ty? Jaký to je pocit? Počkej, můžeš. Paťa se mě tady snažila vysvětlit nějaký pravidla, já to nenáviděla. Prostě, ale ani... já jsem se jí trošku tak polozeptala, ale ona to fakt začala vysvětlat a já to nechápu a spíš jsem to nechtěla pochopit. A to ani nebyly pravidla, to bylo jenom jako s kým budeme hrát zápas nebo jako nebudem. A to není, čas, to je, ale to není, že to je složitý, ale já nenávím, když mi něco vysvětluje, jako... Nezájem. Nech se to. Tak když ti někdo vysvětlí karetní hru, viď? No to mě nezajímá naprosto. Jinak kafíčko, ice, tady recenze dneska. Výborný, lepší než dřív. Fakt jo. Protože dá víc kafe prostě, víc, každým dneme to lepší, co mi ho děláš, ale myslím si, že by si měla koupit karamelový syrup, abys to dala po stěnách. A bylo by to, že... To jo, no. Wow. Tak jo, příště. Není, my jsme dva blbci, protože my máme drdoly a to asi budeme právě plešetě, asi ne na tom vlogu. Co by nám udělalo s těma si umyt a vypadat nějak k světu, když to dáváme ven? Rozhodně ne. Já jsem včera byla v zrcadle, no. Tak jsem roztáhla také křídla. No. Jsem zjistila, že mám strašně obří svaly a že se mi to nelíbí. A že vypadám jak nějaký blázen. Ne svaly, jako ne svaly na prdeli, já mám také křídlo nějak. Takhle a takhle prostě ruši a vypadám jak nějaký debil. Ti Sarčí. Já si tě pak prohlídnu, holka. Že to pak ukážeš. Dobře, mi to pak ukážeš. Každopádně my vám jdem, ale já to nevydržím takhle dlouho držet. No tak vydržím. My vám jdem zhodnotit rychle ještě Ejkna, díky moc. Protože jsme vám to neřekli, ale já jsem vám chtěla říct, že to byl nejlepší koncert. Nejlepší koncert. Protože prostě jak ty písničky všichni známe prostě z dětství, tak je to strašná topka. Ale víte, co mě naštvalo? Mám jednu poznámku a to je to, že když byla písnička Right Now, no, to tak on nezahrál tu část I can't lie, I miss you much. Tak tu, a on to utnul. A to je nejhlavnější část. On to utnul, my jsme se na to všichni těšili, všichni jsme to začali zpívat a on to utnul. Ale zrovna, to je taková nejhlavnější písnička jo. Skoro a on jí celé hrozně jo. Jako krátce. Byla krátká, no. A pak hrál nějakou sračku, třeba půl hodiny jako. Tu na konci, to Freedom. Čas, jo, Freedom. A my všichni, freedom. 3 hodiny, Freedom. Jako já vím, že to má asi nějaký příběh, jo, k něho jako kariéře. Ale mě nezajímá příběh jeho kariéře. Taky nezajímá příběh. Písničky. Já chci slyšet Right Now. A měl tam předtím ještě nějakého DJ a ten hrál jakože wow. Ten byl bombový. Prostě dal do všech písniček taky jako afrobeaty a šlo se na to hrozně dobře hejbat. A byl to prostě takový klub, jako, že to nebyl koncert, ale všichni se jakoby jeli. A prostě hej, úplně jsem si chtěla dát parádní drink. Parádní paráda, přesně. My jsme si drink nedali. Nedali jsme si, já jsem měla teplotu lidi. A já jsem řídila. No. No, ale i ten koncert byl strašně dobrý vibe. Strašně jako, super. Že wow. Fakt zabil to. Jako topovka. Hodnotíš jak jedna? Já hodnotím 10 z 10. Já hodnotím 10. Jako tak 10 z 10. Naprostá desítka. Naprosto top zážitek. Ale myslím si, že to je hodně těma písničkama, že mega, jsou tak dobrý. Mega. A jakou jsi z nejvíc užila? Lonely a Right Now a co ještě? Nevím. Tohle je přesně ta situace, kdy můžeš říct right now. Right now. Já jsem si užila Lonely nejvíc. Favorite písnička na světě. Lonely superová a ještě jsem si užila... No všechny tyhle ty nejznámější vlastně, které jsem prostě hlavně znala, tak ty byly prostě topový. Stropenzi a kdo jste tam nebyl, tak jste hrozně prohloupil. Nevíte, o co přicházíte, když nechodíte na takovýhle koncerty, vy jste úplně mimo. To vám říkám. To vám dávám hate. Já vám dávám hate, že jste si nekoupili lístky na Ejkna. To slušný. I can't love it. I'm so much. Hele, my vám jdeme, jsme vám to neřekli, ale my vám jdeme točit Try on Hall. A tady já vám dávám sneak peek. Tady prostě jsem si koupila košily a k tomu
je pod, takováhle podprda. Nebudu vám to ukazovat, protože nejsme content na OnlyFans, jo. No. Kolika procentní šance je, že by si, že by si někdy si založila OnlyFans? Kolika procentní? No tak jako docela vysoká, jako. Ne, já bych tam nožičky, prstičky. Ne, ne. No tak to ne, to ne, to ne. 0%? 2. Já jedno mám. Dvě, ne, tak stejně 2%, máme. 2%. Jakože bys měla méně než já, no to asi ne. Ne. Budu mít plavečky. Budu mít černý plavky a přesto budu mít takové košily a plážovou tašku a budu takhle spát. Pojď sem. Počkej, jsi... já to chtěla na trošku níž teď, počkej. No to ne. Já mám kaloty, blbý. Jo, aha. Koukej, to zkazí všechno. A já mám tepláky, jako. Tak je podám, budem si pít, ale takže... Půjdem po té pláži, chápete? A budu mít ještě možná čepici, jak k tomu pantofle, ale bude mě vítr vlát do té košile, která se bude hejpat. A pak budu jako... Jdem se koupat. A pak se tam nabalím nějaký kluky na pláži. Mně jsme to prostě... Volá mi máma. Tak počkej, ale já tam asi trošku nejsem vidět. So, this is my friend. Ty ponožky, co k tomu to poví, ale je tam bordel, počkej. Počkej, sarčí. Wow. To je jako naprostý wow. A já až budu opálená. Ukaž ty zadíčka, no jo, zary. Až budu opálená, tak vám to všechno vytře zrák. Jak co máš tomu za boty? Žádný, ty si koupím až tam nějaký boty, jaký se nosí, já chci nějaký, jako nenosím podpatky lidi, jo, takže to rozhodně ne, ale musím nějaký jako pantoflíčky hezký k tomu, ale jaký, jaký, dneska jsem se jako s kolegyňkou v práci, Lucou, ahoj Luco, možná na to nekoukáš, nevadí. Já jsem se bavila o tom, že mi řekla, ať si koupím ty Birkiny, ale jakoby, víš co, oni stojí 2,5, no. Tak já tě půjčím. Ty máš? To mám, ale ty klasický dětkovský. To nevadí, ale já pot... Ale ty se k tomu hodí, já mám taky šatům. No, ale já potřebuji k těm bílým šatům ještě nějaký pantofle. Wow. Wow. Takže, co vám řekla, wow. Takže přijde vám, že na Paťku koukám někdy zamilovaně? Já přijde, že jo. Mám takovouhle košilku růžovou. Čili občas přijdu jako, že není foremná, ale ona jakoby je foremná, protože je jakoby volná, takže nemá být foremná. Ale občas na těch videích jakoby to vypadá trošku pytlově, mám pocit. No kámo, já tyhle ty, třeba tohle ty šaty, jakoby v reálu na sobě vidím fakt super, ale když mám třeba vyfotit, tak se v nich neumím protože nastavit. Protože to je prostě blbý, jak je to jeden moment a to stejný, fotky. Jo, a to stejně ta košile, jakoby když to natáčíš nebo fotíš, už jsme se chytrý jak rádi. Právě. Ale jakoby, já hlavně nemám paměť, tak nevím, co tady vykecáváme. Ale jakoby, když prostě se máš v tom vyfotit nebo natočit, tak to pak jako nedává ne. Hrozně smysl. Protože není vidět, jakoby 3D ta postava a je to jenom jakoby přede. Jo, jenom jako... Souhlasím, naprosto. Ale prostě, I'm so bright. Že to je trápný, není. Je to trápný, no, ne. Není. A pešta nám. Díky moc, baby. Donáška! So, já tady mám takovýhle topíček, jakože chci vám říct, že vůbec mi to tady teď jako nefachá s tou podprsenkou. Uvědomuji si to, nejsem zvláštní, vím to. Ale prostě je vážně, vážně se mi líbí. Protože je takový jako... Tak, to je všechno. Je topovej. Ještě za mě. Ještě jak máš ten drdo. Ty vole. Že já tady mám ty bílé šaty, které už jste všichni viděli na TikToku, už to jako nemá smysl omílat furt dokola, ale prostě jsou za mě super, teď jsem bílá jak stěna, no nejsem zase tak bílá, ale jakoby, až lidi budu jakoby spálená, sežehlá z toho slunce, chápete? Skin cancer incoming. No, to se stále nebudu, já jsem že tam mám trošku stres, tak že, prostě no. To bude strašně hezký. A k tomu ale nemám ty boty, tak co mám dělat? Mám tu dát ponožky černý nebo? Budu chodit bosa, já budu ta. Prostě žena přírodní. Takže tak. Hele, teď jsem si vzala random bílý tílko, jo? Ale koupila jsem si ty kraťasy, kvůli jsem se rozbrečela v té zaře. Ale u moře se neřeší prostě, jak vypadáte, nebo... Chápete? Prostě jsem si je koupila, protože se mi prostě líbily. Představuju si to, že si je budu brát na pláž, protože oni mají takový materiálek prostě, víš co? Takže budu mít plavky, vršek plavek, třeba bílej. A pak mi máma... Moje máma! Její máma. Moje máma! Její. Počkej, tak tohle teď vypadá, že se k tomu vůbec nehodí, jakoby. Ale chápete ten nápad? Ty máš ještě jednu košili, běž do háje. Mi dala maminka právě. To je jakoby hezký. A jakoby no. Tohle bude prostě, tam pod tím budou plavky a takhle se to přestává s těma kraťáskama. No. A my půjdeme z té pláže.
spálený sluncem od opalovacího krému. Jak se vždycky snažíš zajet tu písničku se nějak já jedu. Ale jdeme to. Dej ti to. A budu už mít tu skin cancer. Ale ne. Přestaň to říkat, nebo nás zabanujou. Nezabanujou? Ne. No ale chápete, a půjdem si sednout do té restauračky. Kalamáry, please. Dáme ten... Kalamáry, please. Kalamáry, please. Calamari and one apparel or sangria, apparel? Please. Thank you very much. Thank you. Sarča vám taky chtěla něco ukázat. Mě skopírovala prostě, já jí mám taky tenhle flašku. Páťa tohle flašku už má dlouho, je s Primarku. Má hnusnou barvu, bohužel Páťa. Protože asi nevěděla, že mají i hezký barvy. A ty vole, ona to nosí do fitka a já z toho strašně ráda piju. Já už strašně nenosím jakoby lahve, protože piju od Páti. No a teď jsem si koupila sama svojí, kámo, a proč vypadám, jak prostě je takhle hrb želva. No to je tím cvičením, já jsem říkala, že jsem strašně namakaná. Já mám calm down, baby. Koukej, šáhni, tak si šáhni. No, to jsou trapézy. No, ty jsi jak Věrka. Že jo. A... Přestaň, starčí, nejsi. Takže prostě jsem přijde si koupila... vám tahle barva hnusná? Brutálně hnusná. Ne, hnusná ne, ale když je jakoby takhle. Ne, je v pohodě, ale máš na výběr v obchodě, jo? Já jsem chtěla víc basic. Ale tam měli i bílo, protože jsem vzala třeba bílo. Protože to se ušpíní a zničí a bude hnusná. Ok, dobré, nevadí. A denně, já vždycky, když mám novou flašku jako na pití, tak strašně piju, protože mi to přijde jako, že jsem prostě hrozně uspořádaná, že mám vlastní flašku na vodu. A rozumíš mi nebo ne? Já ti rozumím, já to tak mám stejně, taky ale a stejně to nikdy nevyjde. Stosně, v pohodě. To je ta tvoje super flaška nová. Lidi, pak jsem si objednala tyto letní kalhoty, které má Sarča Burgerová. Proč u toho tancuju prostě? Ty jsou ale to... Ty jsou nejlepší. Sára je má v béžový a já jsem si je koupila v černý. Ale lidi, to jsou tak letní materiál, takový to úplně... Ty vole. Ale hele, tady jde o to, že já mám úplně stejný, ale béžový a my jsme... Furt si počítá, že jo? Jo, že máme tak jako ano, napůl. Ano, protože já jsem si nechtěla teďka kupovat i ty béžový, protože jsem nechtěla utrácet peníze, takže si je budeme střídat. A když já si pak ty béžový, když tak koupím, třeba až přijedu z Kanady tak na léto. Ale prostě jsou hrozně příjemný, jsou jako, že wow. Jako, ale fakt jako i hezky všechno prostě sedí, jsou dobře dlouhý, můžete je utáhnout v pase. No prostě top. Jako, sorry, neznám lepší letní kalhoty. Já taky ne. Jako, já jsem tak nadšená. Tak nadšená. Hele, ale jako, víš, já tam jako nejsem. Jako nevím, jestli si ty se zarazila do země, nebo co se s tebou stalo. Ale lidičky, koupili jsme si matching pyžama. A jsme doma. A jsme doma. A ale jsme lidi, doma? Ty kraťasy vypadají super i jako nepyžamo. Protože se to teď docela nosí tady ty věci. A ještě this one. Jakože já jsem vždycky chtěla mít hezké pyžámko a toto mi splňuje moje očekávání. A je to takový domácí outfit. Přesně. Ale zároveň to chci nosit i ven asi. No můžeš. Takový, jako u toho moře, tady v Praze, do Prahy asi na drink si to nevezmu. A nebo jo? Ty už končíš? Ty už máš všechno, víš? Já mám ještě lidi ze Shein-u, jak jsme ukazovali na TikToku. Ty fialový, tak mám ze stejného materiálu konečně a ne z toho hroznýho, co mi to přišlo. Takže super, černý kraťásky do gymu. Parádní paráda. A pak mi přišly ještě, prosím vás, to plavky. To jsem ani já neviděla. Plavky ze Shein-u. No a čum, to měla být jakoby baby pink. A čum, to jak je to křiklavý. A jo. Ale není to špatný. Ale není to špatný, jako až budu opálená, jak to bude to hezký, cute, nám, ale měla to být baby pink a ale přišlo to takhle. To poděl trošku. Tak mám tady, koukejte, s kytičkou. A vršek je prostě takhle trojuhelníčkový a je tam taky ta kytička. A je to fakt hezký. Je to fakt hezký. Chápete, ne? A je to fakt hezký. Yes. Takže to je... Ne, to není všechen haul. Poslední. A ty? Kámo, už přes... Ne, to jsem si ani nevzala, tak já spožiju tvoji. Jo, ty jsi to nevzala. Ne. Sarče si taky koupila voňavku. Nákup v Zaře, který jsem si potřeba koupit, stál 1398 korun. Od 1400 nahoru máte dopravu zdarma. Takže já jsem to využila, takže jsem si koupila radši za 350 další věc, než platit 130 korun dopravu. Což je super, protože tady ta lidi ty je dup na tuhle Pradu, kterou já naprosto miluji a už mi dochází. A voní to jako naprosto stejně ne, možná Lilíka. Já jsem si koupila tuhle, ale jako tohle je Pátě, lidi, je to trošku poděl, co vám tady ukazuju. Ale vypadá úplně stejně, je to Golden Decade, ale je to sweet.
ještě tam nějaká je. Edice jiná. Prostě. Nějaká jiná edice, ale hej, jako stojí to 300 a jako ale mě to drží. Jak na tobě to drží jak blázen. Já přišla za Sárou a fakt jsem to na tobě cítila hned. Fakt jako dobrá. Ještě to si dala, veď. No, mě tady ta na mě moc upřímně nedrží, jsem zjistila asi. Což mě trošku mrzí, no. Ale zase taká, že můžeš brát sebou a furt dostříkat. Jo, to je pravda. No a já třeba mám tady to my way a tam mi třeba mě nedrží vůbec. Drží. Nedrží. Drží. Však nedrží. Drží. Nedrží. Já to na tobě cítím já vždycky. Já to vždycky necítím. Vždycky to na tobě cítím. A to je taky moje, ty svině. Furt mě kopíraj s těma oňavkama. No, trošku. Ne, nechce být. Mít. Jako já. Nechci. On nechce vonět nechci. Jako já. Nechci. Ale mě tady furt lezou takhle frantíci vzadu. Je to nepřijde moc jako. Jako atraktivní. Ale to, ale protože máme podle mě stejný vkus na vůně, mám no pocit. No to asi máme, mám pocit. Dosti. No nic lidi, tohle byl celý haul. Sorry za to, jak jsme se chovali. Tohle je poslední normální videjko, pak uvidíte prostě už jenom moře, palmy. A jak jsme z toho vyjevený. A jak, no to bude sorry. Jako strašný spam, jako to bude strašný spam. A vy budete jako holky, my jsme už všichni byli u moře, není to nic a my ne, my jste ještě nebyli u moře. Je. To je vončo prostě. To je ten výlet. To je ten výlet. Tohle super. Video je u konce. Konec. Konec. Tohle je vlogísek konec. Tohle je vlogísek konec, nevím, kolik to bude mít hodin ten vlog. Třeba 200? Ne, já to vždycky nějak zkrátím, protože my fakt říkáme různé věci a jako hrozně dlouho a furt dokola, to už jste si všimli, my to všichni víme. A to není občas, jako my, já teď dělám video, kde jenom mluvíme v autě, jakože dlouho mluvíme. Jakože my občas bychom fakt měli jako držet hubu, buď to, neomílat všechny věci dokola a taky vám neradit, co dělat si životem, když sami míme úplně hovno. Když sami jeden den brečíme a pak se smějeme. Protože my si hrozně, my jsme si v tom videu kámo mysleli. Že jsme poradci, že jsme vztahový poradci, přitom my víme úplně hovno. A za druhý jsme si mysleli, že jako s váma reálně mluvíme. My jo, si spolu to je nepovídali. Ten problém. Proč si spolu nepovídáme my dvě a natáčíme to, my jsme si spolu jako na to hru povídali, ale koukali jsme do té kamery a mluvili jsme jako není, aby jsme jako, ale musíte takhle prostě. Takže vlastně to video je nepoužitelný, protože máme naštěstí trošku sebereflexy a řekneme si jo holky, tak tohle jako ne. Ale jsou tam naštěstí nějaký části, kde mluvíme opravdu spolu, tak tam necháme jenom ty, kde mluvíme spolu, protože koho zajímají rady těchto dvou lidí, nikoho jsme realističtí a víme to. A jestli vám někdy budeme radit, tak prostě buďte jako ne. Napište nám to, že ne. Nebo napište nám to, dělejte, že to. Hele, chci nějakou, chci něco, aby napsali, kdo dokoukal tohle video do konce, chci, aby něco napsal do komentářů. Napište nám, že chcete ten vlog od toho moře. Napište, chci vlog od moře. Když si to dokoukáš do konce, tak to napiš. A jestli tam bude 0 komentářů, tak abychom se nestrapnili, tak si založím 3 fakeový kanály a napíš to tam sama. Přesně tak. Takže teď budete prožívat všechny ty komentáře, že jsem já. Možná. To už se nikdo nedozví. Možná. Takže se mějte hezky a vidíme se za chvíli ve Španělsku na Tenerife. Bye. Ciao.